No, zajímá mě hodně všechno možný kolem mě. Smyslem života je hledat ten smysl života. Nejsem. Lidskou přirozeností vedle té zmiňované svobody je to touha po věcech, potom je dělat a vymýšlet a spojovat. Asi ptákem nějakým. Ve válce se bojím, že bych to asi dokázal. No. U filmu, respektive u seriálu. Narcos se to jmenovalo. Za svobodu, za možnost se vyjádřit. Asi němý, protože mě víc baví naslouchat a dívat se. Japonsko, USA. To neumím říct. Láska je napojení na dalšího člověka nebo na další lidi, na další subjekty a tak dále. Často brečím u dobrých filmů, který mě dojmou. Byl to film Příchozí, sci-fi, který teďka jde do kina. Tak to bylo asi, když jsem byl dítě a to byly nějaký malý hračky, nějaký Lego třeba to bylo. A vzbudím dceru, respektive vezmu ji z postýlky a jdeme snídat. Na filmech. To mi přijde hodně chytrý, hodně dobrý se tím snažit zabývat a přijít se na to, co to pro konkrétního člověka znamená. Hodně hudby, od klasický po minimal techno. Zkusil bych změnit chápání času. Já si nepamatuju konkrétní věc, ale brát si z toho obecně ponaučení z těch chyb je zásadní a nezamíst je pod koberec. Hra stoprocentně. Prosí kůži nemývám. Velkou radost mám hlavně z toho, když se moje dcera směje. Celebrity nebrat. To asi teďka nezvládnem popsat, ale těším se na to. To řeknu, no. To je asi těžký dost chemicky, si myslím. Praní prádla. Tak nějaký elektroauto by nebylo špatný, nějaký fotovoltaický články k tomu a pak nějakou baterku velkou. Céčka, plechovky, indiány. Doufám, buď jsem to vytěsnil, anebo jsem v poslední době nelhal. Hlavu a asi zadek. Vždycky se lidi ptej na to, co si myslej a poslouchej, co ti říkají. Tady a teď.